ty jsi také manželkou Zdeňka Bakaly a Zdeněk Bakala zrovna v roce 2018 nemá minimálně u některých českých politiků nejlepší pověst jako podnikatel. Jak ty to vnímáš? Já jsem jeho manželka, takže kdybych měla jakoukoliv pochybnost o svém muži, tak dnes tady nesedím a pravděpodobně mé příjmení není Bakala. A Zdeněk Bakala zaujímá zajímavou pozici při vývoji České republiky a kapitalismu v České republice. Ten příběh není ukončený. Já jsem přesvědčená, že jeho působení bylo velmi pozitivní z hlediska České republiky a že se to ještě ukáže, že to bude maraton ještě a bude to chvíli trvat a že jsou někteří politici, kteří to nechtějí chápat a zneužívají některých věcí. Tak to bych se spíš ptala je na to, ne mě. Já vím to, co vím. Jsem hrdá na to, že se jmenuji Michaela Bakala. Když posloucháš třeba prezidenta republiky Miloše Zemana, který říká, že Zdeněk Bakala je veřejný nepřítel číslo jedna, že, cituji, domnívám se, že je třeba zavřít Zdeňka Bakalu. Nechápu, proč jste se nepřipojili trestním oznámením na Zdeňka Bakalu, protože vám plundruje celý region. To všechno řekl prezident? Já myslím, že on by se z toho měl zpovídat, ne já. A jak se díváš na to, že jsou teď právě i na tvého muže žaloby, že se údajně vyšetřuje i ve Švýcarsku, kde žijete? Jakékoliv vyšetřování v případě takových velkých obchodních transakcí podle mě bývá běžné a logicky ten propad tohodle odvětví zahýbal nejenom Českou republiku, mluvíme ale obecně. Mluvíme o uhlí a všichni víme, že to jsou věci, které jsou dlouhodobé a mají vždycky široký dopad a nesouvisí naprosté většině s ničím jiným než s cenou komodit a s tím, co se obecně i v energetice děje. Zdeněk je na to dobře připravený a nemá se čeho obávat. Je třeba připravený taky přijet k soudu do Česka, když se od něj bude chtít. Nejsem jeho právní zástupce, jsem jeho manželka. No, tak to a vůbec možná nevím, co se kde děje. Nevím, já určitě ne. Toto je fakt oblast, o kterou se nezajímám a myslím si, že bude dlouhodobá. Nečekám, že něco si vyřeší ze dne za den a proto říkám, že řekněme si to třeba za nějakou delší dobu. Proto říkám, že z dlouhodobého hlediska je Zdeněk Bakala naše rodina dlouhodobým přínosem České republice.